parkování, ale pak omylem položil telefon, tak mimo poukaz na obroučky pošleme taky. My jsme vlastně dostali nějakou tu zásobu dopředu, že jo, aby jsme mohli rozdávat ty ceny krásně pro vás. Máme jich celkem 20, takže se to tam vejde, protože celý tento týden od rána do večera tyhle krásné obroučky budeme rozdávat. Po případě se na ně dostanete přes naše webové stránky kis.cz. Kdybyste si neporadili s tím, jak se píše bye, bye a jak se píše hypo. Ano, přesně tak, taky dá si šup na kis, protože to už známe. Rally Kis. Profesionální služby za přijatelné ceny. Auto z Bavorska, Brno, Dorny, u starého.